Hava přivítala v obřadní síni města Loštice. Kam jste se dnes dopravili, dostavili v doprovodu svých svědků, příbuzných a přátel? Přeji vám, aby se vám splnily všechny vaše sny a přání, se kterými do manželství vstupujete. Svým rozhodnutím uzavřít manželství dáváte svému vztahu nejen právní formu, ale zároveň zakotvujete vše krásné, vše milé, co mezi vámi je. Je nutné, abyste stvrdili své rozhodnutí uzavření manželství. Prosím proto, abyste přede mnou, před matrikářkou městského úřadu a vašimi svědky, učinili slavnostní prohlášení. Táží se vás, pane Miroslave Knedle, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou slečnou Danou Šnuglovou. Ano. Tutéž otázku kladu i vám, slečna Dano Šnuglová. Zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Miroslavem Knedlem. Ano. Thank you.